Ahoj děti, pojďme se dnes podívat na stranu 10, začneme prvním cvičením a společně si přečteme zadání. Jste připraveni? Výborně, čteme. Doplňuj čísla podle pokynů učitele. Tak já se opět stanu na chvilku vaším učitelem. A říkám, že bychom si mohli doplnit světle zelená políčka. Tak ukazuji na políčko světle zelené v první desítce. Jaké číslo sem doplním? Tak někdo si to odpočítává. Jeden, dva, tři, čtyři. Dopíšeme sem pětku. A jedu do druhé desítky. Které číslo patří sem? Někdo to počítá, 11, 12, 13, 14, 15, ale někdo si uvědomil, že je to vlastně o 10 víc. 15. No a teď nám to asi půjde daleko rychleji. Ve třetí desítce je tady, děkuji, 25. Klidně to zkontrolujeme. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tak a teďka už budu jenom ukazovat a vyříkejte. 35. A někdo už na mě volá další číslo. 45. Nespěchejte, já to taky musím napsat. 55 a dál. 65. Prosím o další číslo. 75. 85. A poslední světle zelené. 95. Výborně. Tak, tohle byla taková řada. Podobně to bude fungovat i tady. Tady, no a teďka zkusíme něco na přeskáčku. Tak třeba fialové. Fialová políčka. Tak které číslo je i hned před pětkou? Jasné, to známe. Čtyři. Které číslo je i hned za patnáctkou? 15, Patnáct, 16. Jdeme do třetí desítky. Tady je fialové hned na začátku, co je po 21. O jednu větší než 21 je 22. V další desítce ukazují políčko a poslouchám, co mi napovíte. Ano, 35, dál 36. Pozor, co bude tady. 6, 7, 48, ano.

92. Tak jsme si vyzkoušeli společně jedno řadu a jedno na přeskáčku. No a já si myslím, že podobným způsobem můžete klidně pracovat ve dvojici v lavici.